žádného oblíbeného učitele. A na začátek by bylo možná dobrý říct, že já se moc neúčastním online výuky, protože už jsem spíš zavřená doma a píšu bakalářku a byla bych stejně zavřená doma a psala bakalářku. Ale kam rozhodně nemůžu teď, jsou konzultace přímo ve škole a v takovém případě jsou oblíbení úplně všichni učitelé, kteří ty konzultace zvládnou dělat ohromně lidsky, že do té konverzace přes ten Zoom nebo přes kde co tak vloží i sem tam nějaký vtip nebo nějaký small talk a je to mnohem lidštější a člověk pak má méně pocit, že je už rok zavřený doma, tak všem hrozně moc děkuju za tohle i za ochotu a lidský přístup. A kdybych měla jmenovat někoho jednoho konkrétního, tak to bude Martin Putna, pan profesor Putna, se kterým natáčím teď přednášky. Já s tím za kamerou, on povídá a on je teda úplně neuvěřitelný v tom, že se pro studenty snaží to udělat tak, aby to bylo zajímavý, aby to bylo hezký. A v tom případě se rozhodl, že nebude vůbec nic číst z papíru. A celou tu přednášku, která má tak kolem 50 minut, tak zvládne prostě z hlavy, z patra a je úplně neuvěřitelný, no. Kramerius. Jediný pozitivum, co vidím, je volný přístup do online archivu Národní knihovny, kde si můžu najít jakýkoliv titul, který scháním a nemusím kvůli tomu do knihovny, což bych měla z domu docela daleko. A to je tak jediné pozitivum, které vidím. Já vím, že jsem říkala, že bych stejně byla doma, ale doma znamená, šla bych do studovny, kamkoliv jinam, než abych seděla jenom doma, protože jsem hrozně málo motivovaná, mám nějak obecně málo energie k tomu pracovat na té bakalářce nebo na nějakých dalších povinnostech a myslím, že by mi pomohlo být spíš někde v nějaké studovně, než být jenom doma. Já mám kočku, která nesnáší hovořící lidi. Pokud vedou nějaký monolog, tak jí to strašně moc vadí. To znamená, že při jakýkoliv konzultaci, nebo měla jsem jeden seminář z jiné fakulty teda, tak když někdo mluví, nebo někdo mluvil z toho mýho počítače, tak ona celou dobu řve, ničí věci a vůbec se to snaží jakýmkoliv způsobem zkazit. A to vytváří buď milé, anebo vtipné situace. U jedné zkoušky si vyučující myslela, že mi doma brečí dítě, a tak mi řekla, že si ho může jít uklidnit. Tak jsem vysvětlila, že je to kočka, už to bylo dobrý. A pak v tom semináři, je takový malinký seminář o 6 lidech, co mám na jiné fakultě, a to se nějak sešlo, že všichni, včetně vyučující, máme kočky. A tak začátek i konec hodiny vždycky probíhá tak, že si navzájem ukazujeme ty kočky svoje, vyprávíme si, jak se mají, a to je takový hezký. Máme takový kočičí klub. Milovaná alma mater.